BBC je na pokraji infarktu. Ano, slyšíte správně. Bojo totiž nejenže bude plnit svůj předvolební slib, tedy že se pokusí změnit způsob financování BBC, ale dokonce zjistil, jakým způsobem to udělat daleko dřív, než vlastně by legálně k tomu mohlo dojít. A to, že se rozhodl takzvaně dekriminalizovat poplatek televizní, což by vlastně znamenalo, že by byl dobrovolný a nemusel by se platit. Kroky k tomu podnikl už teď a média na to teda skočila okamžitě a teď se tady vlastně, je to jedna z hlavních věcí, o které se tady vlastně mluví. Jemně řečeno, ty média, která to chtějí říct, jako jemně popsat tu situaci, tak to komentují slovy, že se dá očekávat ochlazení vztahu mezi číslem 10, tedy sídlem premiéru, a BBC. Ano, dá. Jiná média, která si už neberou tak úplně se vítky, jako třeba tady ITV, tak doslova vlastně říkají, že premiér je ve válce s BBC, kterou sám odstartoval. Tak, a teď se na to podíváme, co se vlastně děje, co se stalo a konkrétně. Takže, Bojo v podstatě anoncoval, protože tady už byly jako obrovský protesty proti BBC, fakt se to jako řešilo hodně, proč, to jsem vám říkala už v minulých videích. Jednak BBC je braná, že je podjatá. Zajímavý na tom je, že jednak ji brali jako podjatou brexitáři, kteří tvrdili, že je pro evropská, což opravdu z toho vysílání bylo dost vidět. A takže nejenže brexitáři vlastně šli po BBC, dokonce vlastně tu podjatost vůči Brexitu teda vlastně řeší momentálně Ofcom, což je v podstatě telekomunikační úřad, který je něco jako řekněme rada. Prostě snaží se vyzjistit, co se teda stalo, jestli ty stížnosti jsou nebo nejsou pravé. Oni pravděpodobně jsou. A zároveň ale nemají rádi třeba Labouristi, čili lidi z Labour Party, kteří dlouhodobě upozorňují, že BBC je nakloněná zase konzervativcům. Takže zajímavý na tom je, že v podstatě jenom, že teď, když se vlastně vyhlásila ta, řekněme, bitva proti BBC, tak vlastně ona i levice, i pravice je v podstatě, já moc jako kromě novinářů, samozřejmě lidí z BBC, a nějaký malý intelektuální skupiny nebo menší intelektuální skupiny, vlastně taky ty elity, nemůžu najít vlastně nikoho, teď jako ve velmi rychle provedeném takovém jako research kolem mě, tak nemůžu najít nikoho, kdo by vlastně se té BBC v tomhle zastal. Takže já myslím, že bude mít velký problém, protože lidi říkají, jo, to je dobrý nápad. Boris Johnson to totiž odůvodnil tak, jednak, že řekl, že vlastně máme jinou dobu, média se musí zmodernizovat a měli bychom udělat i nový moderní model vlastně BBC, protože máme tady vlastně dneska online platformy a tak vlastně ten model je zastaralý. Nicméně, poplatky tak, jak jsou nastaveny do roku 2022, s tím se úplně nedá nic dělat, s tou jejich výší. Dá se tedy evidentně dělat jenom s tím, takže Bojo vlastně a jeho kolegové našli ten moment, že se může dělat s tím, že ano, s výší poplatku nelze manipulovat, ale lze manipulovat s tím, jestli ho můžete nebo nemůžete, nebo můžete, nemusíte platit. To je opravdu vlastně velmi chytrá věc. Jestli takhle bude Bojo pokračovat, tak se dostane daleko. No. A kromě toho teda samozřejmě tam je záležitost ještě v roce 2020, do roku 2027 má určitou jakoby licenci BBC, a která jí vlastně jakoby dává určitou jakoby prestiž jako instituci. Skoro se dá říct, že má jako jakousi akreditaci, jo? Royal Charter. Takže vlastně samozřejmě dá se hýbat vůbec celkově s uspořádáním BBC až od roku, řekněme, 2028. A to je samozřejmě všechno daleko, ale lidi chtějí řešení už hned. Jo? Lidi potřebují mít nějaký páky, aby vlastně zabránili tomu. Co třeba BBC udělala, já jsem vám to tam dávala, podívejte se fakt na ty minulý videa, já to neopakuju. Ale třeba dám vám dva příklady, kdy opravdu za to třeba nemohla, stalo se to omylem, kdy třeba oni BBC Questions Time, což je něco, teď to velmi zjednoduše něco jako takový, to máte slovo u paní Jilkové v České televizi, ale není to úplně přesně ono, je to tomu hodně podobný. Tak
je to na podobné bázi, tak vlastně, když tam chcete jít, tak si musíte vlastně udělat takový dotazníček, jestli jste konzervativec nebo lejbista, nebo kdo vlastně, aby prostě oni potom, když vybírají ty lidi do toho studia, protože ty lidi se pak můžou jako ptát, tak aby tam byli, měli zhruba půl na půl, aby byli vyrovnaný. A třeba jednou se jim stalo, že tam byli všichni ve studiu, skoro všichni, že byli jako lejbristi, že měli převahu. Ale pak se ukázalo, že to nebyla chyba BBC, třeba tenhle jeden konkrétní případ, jo? Že prostě opravdu se, že oni si prostě napsali, že jsou konzervativci, aby se tam dostali a mohli je převálcovat. Takže to byla taková potěuchlá záležitost, tak to v tom třeba byli nevinně. Ale v těch dalších 90%, kdy vlastně informovali určitým způsobem, tam to bylo schválně. Nebo schválně, víte, jak to myslím. No a nebo třeba to, co vidí labristi, tak pak se třeba stalo to, že Jo Coburn, kterou já mám velmi ráda, ona dělá Daily Politics, což je to jedna z nejlepších podle mě moderátorek politických BBC, tým by mi fakt bylo škoda, kdyby tam nebyla, no tak ta zase si jednou vzala. Ta tam měla třeba jednou Diane Abbott, která zaplať pánu za ty dary, už ji snad neuslyšíme, neuvidíme, tu mělo jako stínovou ministrni vnitra, ty měly labristi, a ta byla tak hloupá, ona na jednoduché otázky nedokázala nikdy odpovědět, to jsem nikdy nepochopila, jak takovou ženskou chtěli na ministerstvo vnitra, kdybyste viděli, jak byla hloupá, jak je hloupá, to byste nepobrali, jednou o ní udělám normálně takové jako asi video, protože to bylo jako fakt něco. Nemluvím o tom, že ne, budu se držet BBC, to by bylo zase na další vedlejší povídání, jsou perličky spíš. Takže to jsou třeba takové věci, které jsou třeba výjimky z toho, jo, ale jinak opravdu, takže ono jako, ono samozřejmě je těžký třeba nenadržovat, nebo někdy z té debaty fakt vyjde líp třeba ten konzervativec než ten lejbrista, prostě protože lejbristi tam upřednostňují třeba osobu, která je fakt má napůl vymytej mozek, když to řeknu slušně. A kdyby tam dali někoho jiného, tam měli velmi jako chytrý lidi, tak kdyby tam dali úplně někoho jiného, tak by to byla jako diskuze vyrovnaná. Ale tak jako se moderátor nemůže udělat nic s tím, když tam má fakt politika, který v té hlavě toho moc nemá, když to takhle slušně řeknu a neumí ještě navíc mluvit, takže jako no. A nicméně, tak teď se vrátíme k číslům. Jak je to s Českou televizí, vlastně nevím, do jaký míry až vás může poslat do exekuce, ale vím, že jsou lidi, kteří jsou v exekuci, protože neplatili televizní poplatek. Nevím vlastně, až do jaký částky se to může vystoupat, ale tady je strop, tady můžete dostat maximální pokutu 1000 liber. Jo, víc by to nemělo jít. Zatím bylo spočítané, že za minulý rok 129 tisíc lidí 446 nezaplatilo televizní licenci. A po těch vlastně BBCD, takže ty by měly být jakoby osvobozeni tím, když se to Bojovi povede. No a tím pádem vlastně na to konto jsou odhady, že BBC by přišla, kdyby se vlastně takhle dekriminalizovalo to placení, ty zdobrovolnilo by se to tedy, že jak říkáme vlastně všichni potom, tak by vlastně přišlo o nějakých 200 milionů jako příjem. Jenomže problém je, že tyhle čísla víceméně počítají s tím, že ti lidé, kteří jsou nyní to neplatí, tak by to neplatili. Oni vlastně nepočítají s tím, že by to možná neplatilo víc, protože BBC žije vlastně z 75%, zhruba se odhaduje, že žije z poplatku, a ty činí, prosím vás, ale jako daleko větší číslo, biliony. Tady tam mám. Vlastně ve skutečnosti hospodaří za minulý vlastně rok finanční, což je 2018-2019. Tady prostě je ten rok jako není, prostě je od půlky našeho. Já vám to jinde vysvětlím, že to je u finančního roku, jo, prostě. Je to od jara v podstatě se do jara, čili je to jako, není to prostě 2018-2019 celý. Ten, aby vás to nezmátlo. Takže to bylo 3,6 bilionů za ten minulý rok. Byl příjem jejich vlastně z těchto poplatků. A oni předpokládají, že by přišli pouze o 200 milionů ročně. To já si myslím, že jsou ještě velmi jako optimisté. To podle mě není tak optimistický ten. Mimochodem těch 75% bych řekla, že Česká televize bere z poplatku daleko víc. U BBC totiž to hodně pomáhá v tom, že oni by právě za minulý rok by byli hluboce ve ztrátě, protože oni neumí hospodařit vyrovnaně. Ale ono z toho právě vyvedlo a těch 25% jim navýšilo pro nájem BBC Studios. To znamená vlastně, to jsou studia, které se pronajímí i třeba zahraničním produkcím nebo i jiným produkcím komerčním, a z toho vlastně BBC hodně žije. To znamená, jako kdybyste Kafky pronajali, což oni myslím, že nabízí, ale v podstatě v Čechách zahraniční produkce, pokud jim točí hlavně na Barrandově, Česká televize neumí moc dobře dělat tyhle akvizice, aspoň teda, co mám z info od lidí z branže. Tak, takže asi tak.
Tak to jsou čísla, jinak pro zajímavost je vypočítáno, že v podstatě platit licenci nebo za vlastně mělo platit licenci za minulý rok bylo 25 752 560 domácnostím. To je jako, a zatím se vlastně to číslo by mělo růst i s populací rostoucí, ale vlastně ono naopak vlastně stagnuje. A stagnuje i proto, že zatím je totiž jediná výjimka. Mladí lidé totiž velmi často se odhlašují od licence, od TV license prostě proto, že mají Netflix nebo Amazon Prime a tyhle ty. A v momentě, kdy vlastně vy máte jako papír na to, že jste to zaplatili, tak se můžete odhlásit od tohohle zaplacení. Takže nevím jako úplně vlastně, koho oni potom chtějí pohánět, protože ono se tohle to ví, že se to bude dít. Takže vlastně oni stejně ví, že budou muset nějak vyřešit tu televizní licenci. Mimochodem platí se 154,50 liber za rok a neplatí se zvlášť rádio a zvlášť televize, ale platí se to jako za jeden mediální dům. To znamená tohle, ten jeden poplatek tak je vlastně je v tom televize, BBC rádio a zároveň vlastně online veškerý další jako věci, které BBC celkově dělá. To znamená, když se podíváte, tak jako v Čechách platíte vlastně dva poplatky, jo? Takže ono vůbec je otázka, měli bychom si položit otázku, jestli to taky nefrknou do jednoho mediálního domu. Jako když vidíte dneska, že Český rozhlas bez problému vlastně už natáčí vlastně řadu věcí, debat, kulatých stolů a všeho možného, bez problému kamery, pomalu nerozeznáte, co točí Česká televize, co rozhlas, tak je otázka, jestli Česká televize opravdu není zbytečná, jestli by vlastně ten Český rozhlas ji plně nenahradil, jo, v tom vysílání. Opravdu se na to podívejte, to je taky zajímavá věc, ale to je jedno, to tam jenom dávám, ušetřilo by se spoustu peněz a tak. Ale to je jiná otázka. Teď chci jenom vlastně tady k tomu. To znamená, že teď si představte prostě, že by se to odkriminalizovalo, jo? To znamená, že bychom platili vlastně volně a Boudžou vlastně udělal teď to, že vlastně zadal teda své administrativě, aby zjistili, aby k tomu vlastně připravili podklady a mělo by se to co nejdřív otevřít debata vlastně v parlamentu o tom a v komisích a tak dále, mělo by se vlastně přejít ke krokům, aby k tomu, k té dekriminalizaci, jak tedy říkáme, zdobrovolnění poplatku došlo. BBC samozřejmě je z toho jako asi tak jako na omdlení, velmi jemně řečeno. Takže asi tak. No a protože Česká televize jako obvykle říká, že všechno v BBC kouká na BBC, vzhlíží k BBC, tak já myslím, že je čas skutečně zhlížet k BBC, že jo? Takže vzhlížejme k BBC a následujme hvězdu. Jak to jinak říct? Následujeme hvězdu BBC, já myslím, že je to velmi dobré. Takže doporučuji českým politikům začít zvažovat. Klidně, jestli chce Česká televize, Český rozhlas, jestli chtějí zvednout výši poplatku, klidně ji zvedněme, ale zdobrovolněme to. A pak uvidíme, protože obecně se předpokládá, že vlastně řada lidí v případě BBC má rádo produkci BBC a nebude, a oni kdyby ji potom stáhli, tak by lidi protestovali. To znamená, že jsou pořady jako The Apprentice, Oblíbený a podobně, takže na ty by pak třeba neměli, že jo. Takže lidi se předpokládá, že vlastně by se měla zvýšit konkurenceschopnost a vlastně i BBC by měla chtít být vlastně, aby si ji opravdu víc lidi oblíbili, čili se bude předpokládat, že dojde k tomu, že zlepší a zoobjektivní své zpravodajství. Nicméně, u České televize, no, představte si prostě, že by vypla. Představte si třeba, že by se Česká televize proti tomu ohradila a redaktoři by začali stávkovat jako tenkrát, kdysi v 90. letech vzpomínáte, jak na Vánoce se vypla Česká televize a tak. A víte, co je vtipný, že většina lidí by se ani nevšimla, že Česká televize nebo prostě by ji nechala bejt a přepla by jinam, jako tečka, prostě hotovo. To je na tom to smutný, že pravděpodobně by si nikdo nevšiml, že Česká televize přestala vysílat. A pořady, který dělá, myslím si, že lidi by brečeli podle mě jenom kvůli Stardance a to je pořad, který prostě nahradí velmi rychle jakýmkoliv velmi podobným jakákoliv jiná komerční televize, velmi rychle, protože to je výdělečný pořad, který v podstatě na komerční televizi de facto ani nepatří. Protože jiný pořad, po jiným pořadu, byste asi dost těžko brečeli. Podívejte se na kvalitu a všechny ty další věci, které se vysílají v České televizi. Pár lidí, určitě bude pár lidí, nějaká elitní skupinka, který budou chtít platit Českou televizi, ať se děje, co se děje. A pro ty samozřejmě může dál točit různý pořady a takový a může nasměrovat potom vybrat si diváka náročného. Tak dál, není problém. Já vám jenom přeju nyní, teďko ke konci tedy, abyste to všechno zvážili, promysleli a těšili se, že se třeba bude následovat tato demokratická jaksi věc.
prostě můžete se rozhodnout, jestli platit nebo ne. Žádný takový jako toto. Takže uvidíme. Držme si palce a vám jenom přeju, moji milí, abyste dostali na Vánoce letošní trošku lepší pohádku od České televize za své peníze, než jste dostali loni. Ten Král žito, nebo jak se to jmenovalo, to bylo jako the best of, to byla výkladní skříně České televize. Takže chcete zdobrovolnit, nebo opravdu chcete platit za takové věci? Užijte si to. Tak jo, mějte se každopádně hezky. A Bojo jede, jak říkám, no. Hezký den vám přeje Janina z BBC TV License Free Londýna.